Tak dobrý den, přátelé. Dneska vás vítáme v Novém Bydžově s Jolanou Novotou, cvičitelkou, ale cvičitelka. Ty jsi říkala takový krásný název Pohyboložka. Pohyboložka. To se mi hodně líbilo. To je tvoje vymyšla dost, nebo jak jsi na to přišla? Nevím. To jsi mě zaskočila hnedka na začátku, protože já si domnívám, že to je moje, jo. Ale říkám domnívám se, protože já se nevím, jsem to náhodou někde neslyšela, ale tak mě to tak napadlo, že mi to, když jsem dlouho přemýšlela vlastně, jak se mám kategorizovat, do čeho se vlastně, jak se mám zařadit, tak mě to vůbec do ničeho nepasovalo s tím vším, co dělám, až nakonec mě tenkrát přišlo, jo, bude to moje, si myslím, protože se mě totiž moc líbil název Pohybologie. Jo, a z toho je jasná pohyboložka. Tak, a říkám, no ale to tak jako vystihuje to, co se vlastně u mě v těch lekcích děje. Trošku vám specifikuji teda, co to je za cvičení. Tak už to pochopíte, pohyb. To je dobrý. Protože, to je ono právě, protože já jsem nedělám jenom terapii psychosomatickou, ale jenom se především právě tomu pohybu, abychom poznávali sebe, poznávali v tom těle, jak to všechno probíhá, je to i vlastně trénink všímavosti, všimnout si v tom těle, co se ve mně děje, i s tím, který svaly třeba pracují, který nepracují, pak se teprve může jít s tím zaměřením v tom, když ty svaly nějakým způsobem nepracují, co se s nima děje, proč nepracují, pak přichází třeba obrazy skrz to, proč vlastně on se nechce zapojit, proč ten sval prostě zůstal třeba usnutý, spí a odpočívá, aby se chtěl připojit, tak si třeba sám řekne, co potřebuje, to je skrz tuhle pozornost, pozorovatelnost i vevnitř se toto krásně dá rozřít a porozumět. To zní jako tak jako široce. Má to nějaké ještě zaměření přímo, jako, nebo je to na celé tělo, nebo na co se specifikuješ v tom? Jo. Jako komplet tělo? Nebo no já to začíná, odkud to jako vychází? Vychází to, já to dělám na celé tělo. To vlastně vycházelo z první ten ta všímavost, to dělám na celé tělo. A je to vlastně, já jsem vyšla teda z pilates, aerobiku, a z, první z aerobiku, pak z pilates. A tam se mi líbila ta posloupnost, taková preciznost, detailnost. A tam mě teprve přivedla ta detailnost, v tom pilates mě přivedla k tomu vnitřku, vnímat to, cítit to v tom těle. A skrz tohle to jsem se potom dostala ještě k těm specializacím, což je potom to pánevní dno, diastáza, bočené palce, protože s tím úzce souvisí. Ale pořád je to pohyb. Pořád je to vlastně primárně, je to terapie pohybem. A sekundárně teprve k tomu potom je to sebepoznání, který přichází a přichází to vždycky tomu člověku, který je otevřený, připravený, tak se mu to prostě objeví. A jinak můžeš vlastně cvičit, pohybovat se a dělám kurzy právě speciální jak na ty pánevní dna, na ty diastázy, bočení palce, tak i na celý tělo. Takže to není specializované. Já jsem si tě tak zařadila jako pánevní dno, že to teď jde, že to je teď jako celá republika cvičí pánevní dno. Já mám pocit, že jo, že tam se takhle, měl teď mám takový cvičitel, pánevní dno. No vidíš to, tak to je tak rád, že pánevní dno. Tak to je, ale to mě těší, to je dobře. No, no, to mám velkou radost. Šíří se to jako lavina. Teda. No, to je velmi hezký. Mě to teda zasáhlo na tím teoreticky. A cvičím jeden cvik. A jaký? Ten tvůj se mi moc líbil na to spojení se s pádemním dnem, pamatuješ si s tím dýcháním. Tak to teď říkám, že nám na semináři, tak ty to vyzkouší, že pamatuješ si to dobře, že zacpeš nos a nadechneš se a ono tam, jako chceš se jako nadechnout a ono se tam něco přihodí. Tak, aby se jenom ucítila, no to není jako cvik, ale jo? To je jenom to, aby se dokázala, aby se dokázala nacítit, kde to je, kde cvik, to je. Cvik, to mi schválně řekneš, jestli teda no, to jako je, no, to nebo není. No. To mě naučili na rehabilitaci. Že na to zpevnění středu, ano. Říkají, a to je, že tlačíš paty do země, když sedíš. Jo. Jo, že sedíš úplně rovně, tak jo. Tlačíš paty do země a jakoby povyrosteš, takže to přesílku to moc nejde. Teda, jo? Ale jo. Když zatlačíš, tak by si měla povyrůst. Jo. Jo. A pak se k tomu přidávaly ještě klapičky, které se daly na stehna a udělaly se takové vaničky a zapojilo se do toho. A to jsem cítila jako velmi dobře, že to tam pracuje. Na internetu jsem objevila 5 cviků na zpevnění pánevního dna a já jsem líněla to lež teda, ale tyhle mě bavily. Protože jsem jako hned cítila, že se něco děje. Pak některý předvedu, protože některý neudělá. Jo, to jsem zjistila, jak jsem schnila uprostřed teda, a to byl klek, na jednom koleni klek, pravý úhel, na zemi koleno a druhý bylo opřený, normálně noha. Na zem, to znamená, to druhý bylo taky pokrčený, ale na těmhle najednou si plečela. A druhý bylo vlastně vepředu. Jo, takový, že jak se tomu říká, no klik na jednom koleni. Já nevím, jak to říkala. Já přesně to vím, co myslím. Volně jsou ruce podle těla, tělo úplně rovný. A
máš zvednout to koleno ze země, třeba o 2 cm jo, ze země. Jo, rozumím. Mhm. To teda jako ani omyla. Jo, tak to, hned bych to předvedla, vím, co si myslíš. Jo. To byl výbor, třeba někdy natočíme nějaký jednoduchý cvičení, to by vůbec nebylo na škodu takové jednoduché věci. A pak to, co si může každý vyzkoušet, takový velmi jednoduchý cvik to byl, že se opřeš zády o futra třeba dveří, nebo o dveře na zeď, to je jedno, a zatlačíš zase chodidlama ve země. Jo, že seš, maličko ty nohy jsou od té zdi a zatlačíš pořádně těma chodidlama. A to taky krásně cítíš, jak to tělo míží na hry. To je něco, co by tam do toho pasovalo? Přesně. Tohle to právě to stání u té zdi. Já tomu říkám stání u zdi. To je taky můj favoritní. Na to jsem udělala nahrávku. Protože tam má to ještě dalších spoustu jako dobrých, je fajn tam mít ještě několik dalších nastavení, by tam bylo fakt jako nějaká symetrie, by bylo prostředí připravené, to znamená to tělo připravené k tomu, aby se tam fakt jako to chtělo ponastavit až po hlavu. Ano. A takže je fajn tam i cítit ty lopatky, které vlastně, když stojíš při té zdi, když u těch futer tolikrát se nemůžeš dostat i těma, některý lidi se nedostanou třeba lopatka máš ke zdi. Takže pak dokážeš i snadně cítit, jak ta páteř, jestli je prohluben mezi těma lopatkami, nebo jestli ty lopatky jsou na ty zdi a hrudní páteř se třeba ty zdi vůbec nedotkne. Takže ta zeď, já to ráda dělám u stoje, ve stoje, u zdi. A zajímavý je, tam si můžeš hrát ještě paty špičky, pohrávat se s nima, protože když vlastně zaboříš ty paty, tak jo, dojde k tomu, zajímavé se to ty ženy, lidi vyzkouší a prožijou. Takže bych je nechala, aby se to první teďka třeba si to stopli a že si to vyzkoušel. A pak se to tebe pustí ve všem teďka. Jo. Co zažilo? To by bylo pěkný, teda. Tak. Protože když zaboří se paty do země, tak se ti jemně podsadí automaticky sama pánev. Ano. Zapojí se ti pánevní dno vlastně od kostrče směrem dopředu ke stytké sponě. Takže ta zadní část. Jsem zády ke zdi. A dojde k napřímení ve bederní části páteře, potažmo potom až v celý až do krční páteře. Ale když zase zapojíš ještě přednoží, to znamená jako špičky a prsty na nohách, takže se zvedne klenba, příčná i podélná, a tím ti to dá ještě větší stabilitu. Takže to není jenom o těch patách, ale je to i o tom přednoží a špičkách. A zapojí se jiný vrstvy slavy pánevního dna. Sakra, tému, když to vyprávíš, tak mě mrzí, že jsem zase v tom diáři nevylovila to místo na ten tvůj kurz, jo? Já bych to potřebovala vždycky vidět tak půl roku předem. Když to vyhlásila, tak já už měla plný diář do Brytna, no, tak si říkám, a lovila jsem, poctivě jsem lovila, ale pak nevylovila teda. Musím si dát nějaký individuál, z toho nedá se nic dělat, jako jinak to nepůjde. Já jako jsem ráda, že vypíšu vždycky s nějakým tím, jakým s takým předstihem pro sebe, protože pro mě jako dlouhodobý plánování je náročný. Hlavně mě to vadí v tom, že mě to sešněrovává. To mi nedělá dobře. Souhlasím. Já jsem se to sem už jednou někde ve videu říkala, ale já jsem se dostala kdysi někdy před 15 lety, vlastně dřív, možná už před 20, do situace, kdy jsem věděla 1. ledna, co budu dělat v prosinci. No. A ten diář byl tak narvaný, že já jsem tam neměla manipulační prostor. Nemůžeš dostat ani angínu, nebo šipečku, nebo rýmičku, prostě, protože pak budeš přesouvat lidi. Já jsem neměla ani stránky, protože když by lidi zavolali, že tak jim řeknu za rok. No. A to jsem stopla, to se mi teda život mi to zařídilo, že se to celý přeorganizovalo. A teď jsem maličko to sklouzává. Ale jako v lednu mít plný květen, si říkám, jestli teda to není jako moc rychlý. No, tak takhle to mám do června taky. Tak vítej. 6. června končím. Jo. A takhle to taky jede, ale zase je to, pro mě to je takový, jenom ten půl roku stačí. Pak mám mezník prázdniny a pak teď vím, že budu v červnu plánovat září. Možná v tom květnu, že budu už plánovat to září. Že tam máš ty 2 měsíce. To je pro mě, že to je pro mě velká svoboda. Ale já teda jedu ještě rytmus, 3 neděle pracuju a týden volno. To seš můj člověk, to jsem si já dala jako závazek před minulý rok, že jsem byla přepracovaná. A říkala jsem si, tak dlouho, kolik pracuju, tak dlouho budu odpočívat. A pak se mi to podařilo. No, víte, to nic jiného není, když otevřeš diář, tak to uděláš. No, jenom, že jsem to jak jako podlehla tlaku zase, že hodně čekatelů na termín a velmi málo termínů. Takže jsem tam jako začala šachovat a vyškrtla jsem si ten týden. Že jsem si říkala, rozjezd 3 týdny, týden, ona, no, vidíme, jak to dopadne. Ale tohle to mě fakt dělá dobře. Já už jsem si to zavedla, asi to je 4 roky zpátky.
a z toho teda neslavu. Někdy, dobře, že to je 4 týdny a týden volno, podle toho, jak mi tam zrovna jako vychází ty, ale fakt mám vždycky jednou za měsíc mám týden volna, abych se nadechla, abych se dousadila, abych mohla být sama se sebou. Někdy třeba vyjedeme někam pryč, někdy třeba nevyjedeme pryč, záleží na tom, jak se mi chce. A to je jako pro mě fakt občas. Děkuji za to připomenutí, protože s tím já musím něco dělat. Tak už jako nějak nezastavíš, potřebuji víc odpočívat. A dobíjet batek? A dobíjet bateky, no, přesně, protože co potom těm lidem máme předat, že když jsme vysátí, jak se ty. A pak u nich chceš, aby se taky na sebe dělali čas a věnovali se sami sobě, a když potom nevěnujeme se sami sobě, tak je to úplně stejné. A je hezký, že se i ty klientky na to taky už zvykly. Některý teda, který se jim to až tak nepozdávalo, protože fakt mají rádi takovou tu pravidelnost, rytmičnost, kdy jako fakt každý týden pravidelně, tak bohužel, no, prostě jsme mimo rytmus společný a tím pádem jsem si hledat někde něco jiného. Tak se můžou být aktivní sami ten jeden týden. Můžu, je to vede to celou ostatnosti, já taky takhle motivuju. Vždycky příští týden se neuvidíme, tak už víte, co máte cvičit, že jo? Máte si doma udělat sami. Kde ty kurzy ještě děláš, prosím, dělám 2 hodiny cvičení? Tak já nejvíc dělám v Hradci Králové Nový Bydžově. A Nový Bydžov to je taková moje základná, protože tady bydlím a ty kurzy mám ráda tady v rámci domova. A ten Hradec Králové výjimečně dělám v nejbližším okolí. To znamená třeba Hořice, teď budeme kurz v Hořicích, předtím jsem dělala v Lovčicích, v Chumci. Jsem měla hodně daleko teda od domova Týniště, to bylo takový nejdál, protože jsem před, nevím jak je to dlouho, několika lety, jsem poznala, že mi nedělá dobře jezdit daleko, vést ty kurzy. Že pak jsem hodně vycestovala a že mi to vlastně nedělá dobře, že jsem hodně času pryč. A že vlastně dostávám takový zprávě, že se mám vejít stáhnout domů a být víc doma a víc se věnovat tomu svému nejbližšímu okolí. Proto jsem taky třeba udělala kurz pro rodinu ženy mýho rodu. Mm-hmm. Že tam vlastně byly jenom samý ženy, který mamka, babička, už tam nebyla, sestra, švagrová, sestřenice moje tam všechny byly, tety a tak, a bylo vlastně 27. No to je krásně, to je. To bylo teda jako fakt nádherný. Ale tomu říkám posilování rodiny, ale léčení rodiny. Že to patří do té kategorie těm nejbližším. Dát ten, co umíš, předat pro ty s těm svým nejbližším. Takže to bylo fakt hezký. Tam byla i moje dcera. Dcera, já, maminka. A vlastně už tenkrát ještě to nebyla moje snacha, tak ale už tam byla i ona se svojí maminkou. A to vlastně. To musí zasáhnout hodně hluboko, nejenom pálit jídlo teda. No, proto jsem to vlastně takhle udělala. Tak to bylo opravdu takový pro mě zajímavý, mystický, každá se z toho odnesla samozřejmě svý. A bylo to i takový jako sdílecí samozřejmě, bylo to fakt takový něco výjimečného. Já jsem se trochu bála. Já myslím, že přehrovinou to máme asi všichni, Když jsem měla poprvé na svý přednášce sestru a nepojáš. A jak jsi si říká, jo, to je zvláštní koncept, jako na zkoušce. Tak to bylo takový zvláštní, ale bylo to moc hezký. A tak jsem byla na sebe za to hrdá, že jsem to takhle udělala, že jsem to zorganizovala. A hlavně, že oni chtěli. Protože to kolikrát. Protože to se taky může stát, že by nechtěli, že jo? Takže to bylo fakt takový dárek. A to máš ještě výhodu, že máš někde poblíž, že dáš takhle dohromady. Od Týniště. Takže v tomhle kraji. V tomhle tom kraji, jo. A Praha. Tak to je taky zahodný. Ale někomu se nechce jít. Jo, já na to znám, no, když třeba i napíše klientka, že až třeba vzpomíná. A jsou to pár hodnice, a druhý den přijede paní ze Šumperta, celá nadšená, nebo z Karlových Varů a jede tam třeba odevřít. Ale to je přesně tak jako vidět, jak to máme kdo nastavený, to není nic, jako že by bylo špatně, ale je to i o tom, jestli opravdu něco chci, a nebo jako jestli bych radši nějakou úlevičku. Je to jako takový naší pružnosti a flexibility. Že některá žena je taková jako i bojácnější a je to pro ní fakt jako moc daleko, protože není zvyklá moc jako cestovat. A některá žena je zase taková jako, že to nevadí, že prostě tam. Že problém. No. A myslím, že tohle to se potom promítá i do nás. V tom našem způsobu žití i s tím i nějaký ty ochoty proměny. Ale samozřejmě, ale i ta práce potom
prostě úplně, tam je úplně jiný. Mm. Když jako, to není problém prostě, já sedu na vlakře, no. Se stavím, odkaďkoliv, když chci ziny. A to potom člověk jako je úplně jinak naladěný, než když je tam dále. Teď mě přijede klientka z Litoměře na individuálku, na 2 hodiny. A dokonce se mi na ty docházkové kurzy, které teďka třeba budu na vloučený palec, teďka začaly docházkový kurzy na vloučený palec, což je potkávání každých 14 dní, na hodinu a půl a jezdí mi klienti 100 km některé, jenom kvůli ty hodině a půl. A to je pro mě jako velká čest. To je teda. Že jim to za to stojí a jim to za to prostě stojí, protože, ale na druhou stranu, oni sami si za to stojí, že to pro sebe udělají. Protože já bych taky, když něco hodně zajímá, tak to pojedu. Já teda taky se přiznám, že jezdím přes půl republiky a mi to nedělá mi to, ještě něco natchne, že vidím nějaký zajímavý program, tak si klidně třeba i naplánuju práci, že když vím, že mám zakázky třeba na Jižní Moravě, tak a je tam něco zajímavého, třeba i nějaký koncert nebo něco zajímavého, tak si tam naplánuju šmůru a spojím všechno jako dohromady, pěkně příjemné, jsou většinou navštívím přátelé a zároveň a je to jako hezký. Takže mě to taky. A mě i baví jezdit, takže mi to jako nevadí. Ale přestala jsem jezdit, to jsme se o tom bavili, že jsem přestala jezdit, protože jsem dostala takovou to volání toho, že bych se měla vrátit zpátky sem do toho regionku a zůstat tady v tom regionu. Tak tady jsem. A kdo se tak zepřijde. Tak. Já se dala taky chystám, my se dobudíme. Já to myslíme. Ne v těch našich volných teda. To nedělám, jako, to nedělám. Ani kámošce prostě, dobře děláš. Nedělám. Dobře děláš. To je moje. Ty taky ráda cestuješ, jo, s manželem taky hodně cestujete, já si vás sleduju na Facebooku, kam jste to zase vyrazili. A to mě teda taky těší. To je, já tomu říkám, někdo si plní moje sny, to je pěkný. Jo, ale já taky. A proto mám ty 3 týdny pracuju, protože i pro mě to je takový, jako to se dá, i když potom mám každý den kurzy a protože potom ještě zpracovávám pro mě, protože jim dělám manuály, natáčím k tomu nějaké ještě videa nebo i audio nahrávky, aby prostě fakt jako měli pro to domácí praktikování, to měli pohodlný, ale pak potřebuju pak, protože vím, že potom za ty 3 týdny mám to volno a někam vyjedu a vlastně se úplně odpojím. Nemyslím na nic, co se týče práce, pak třeba se vracím a musím se i do těch poznámek podívat, kde jsme skončili, ale ono to zase takhle jako vrátí a pokračuju. Ano, přesně. No, a to je super. Takže já taky takhle ráda jezdím. Mm. Ale teďka musím začít říct, to je novinka. Nebo... Pro mě to je novinka, naučila jsem se jezdit na snowboardu. To jsem věděla, že jsi se učila a dobrý. Jo. Mm. A snowboard transformace. Mm. Jako pro mě snowboard. Učení se na tom snowboardu bylo opravdu cesta, velká cesta sebepoznání. A zajímavé, ale ono mi to pomohlo i v dalších jiných oblastech. Protože skrz tu jízdu na tom snowboardu, s čím jsem se tam potýkala, tak jsem si objevila svoji pohodlnost. Neochotu prostě taky, jako máme některý další lidi, který jsem třeba, ale můžu říct, že jsem to třeba u některých lidí jako neviděla jako kladnou vlastnost v tom, že se jim nechce nic moc měnit. A já jsem to třeba viděla, oni byli jiný, že jo? No tak jsem to našla v sobě. Třeba právě na tom snowboardu, to je zrovna v nějakých jiných oblasti bez problémů, to se změním raz dva, ale u toho to bylo těžký, teď to bylo jako, teď jsem furt padala, teď jsem, mě to bolelo, že jo. A už jsem začala přemýšlet, že to třeba pro mě vůbec není, že bych měla zůstat u těch lyží nebo těch běžek, že jo. Co jsem si to zase vymyslela, teď jsem rozjímala nad tím, když jsem tam brečela na tom svahu, jestli fakt to pro mě je nebo není, když jsem si fakt natloukla hodně, jo. Na to fakt, když takový tygra, pak jdeš ještě 5 metrů po břiše, když jsem tam měla to modřinu. A já jsem přemýšlela, je to fakt, nebo jsem si dokonce vyrazila dech, jo, že je to fakt pro mě, nebo to pro mě není. A když jsem to takhle rozjímala, tak jsem si říkala, no a co zatím je? Neochota, jako rychle to vzdát, když to bolí. A ono to stačilo vlastně a nechtělo se mě, protože to už není tak snadný. A předtím to bylo, když jsem se učila těch lyží, to byla taková brnkačka, že jo, lyžu celý život, vlastně celý život, třeba od školní docházky. Ale tam jsem pochopila, že to je o něčem jiným. Že se mě nechce jít do něčeho, co mě nejde, taky na první dobrou. Mm-hmm. Že takové věci, které mi jdou hladce snadno, že to je brnkačka, třeba točení na kruhu, mě šlo rychle. Ale tohle mě tak snadno nešlo. A takže jsem se tam nad tím takhle zamyslela, začím, čím to je a co zatím je. A tam jsem právě zjistila, že to je o tom, že se mě moc nechce. A když jsem to pochopila, že se mě moc nechce, tak jsem se usebrala. A byla to dřina. Jako divná dřina, to není jako když lezeš do kopce, to je jiná dřina. Jako jo. A
tohle taky, že jsem si vlastně našla, že já nechci moc tu dřinu. A pak byla další věc. Začala jsem se hrozně bát. Začala jsem se bát a jak jsem jela z toho kopce a teď najednou, protože jsem, abych nespadla, abych se nezranila, jo. A začala jsem stavět druhou rovinu, kterou jsem si říkala, to dáš. Jako začala jsem se takhle povzbuzovat. Tam jsem se jenom uvědomila, že to vlastně není dobře. Protože tam mě druhý křičel a teď tam byly takový dva. Ta se bála a ta to dáš. A teď ty tam dva se jakoby takhle špičkovali, dohadovali a chvilku vyhrál ten a chvilku vyhrál ten. A tam jsem se, že to taky není dobře. Takže potřebuju zjistit, co je zatím, proč se bojím. A že vlastně si to bojím si to užívat. A bojím se, že zase spadnu. A abych nespadla, tak se potřebuju dobře být plně přítomná v těch nohách, aby se pěkně opřela. A pak už to šlo, takže jsem se opřela do těch nohou. Přesto tam ten strach byl, ale hlavně, abys nespadla. A pak jsem říkala, fajn, takže já bych to potřebovala rozdělit a podpořit tuhleto důvěru. Takže jsem takhle jela na ty lanovce, na tom vleku nahoru. A dávala jsem, jak bych v těle cítila, kdybych si věřila. Byla obezřetná, byla přítomná, byla fakt ale s tou důvěrou, nikoliv to podložený strachem. A ty to bylo? Ne. A zamilovala jsem se. Od té chvíle jsem se přestala bát. Byla tam ta důvěra v ty nohy. A už jsem snoubu znovu nesundala. To je krásný. Takže jako můžu, teď to používám mnohem častěji i do dalších těch, když se cítím třeba nervózní nebo tak, tak jsem si začala tam všímat, že potřebuji, že to je podložený strachem. Identifikuju ten strach, z čeho to je, ten rozpojím a připojím tam, že to je tou důvěrou. Je nádherný, jak si každý najdeme nějakou techniku. Hlavně, že ji najdeme. No, to je důležitý. Protože jinak to člověk zvzdá spoustu věcí, jenom proto, že mu něco nejde. Tak. Mohli bychom zase ezotericky řídit, když nám to nejde, máme jít do toho. Přesně, i tak by se to dalo to bychom taky mohli pořád zdrhat od něčeho, co se nám jako nezdá, co nám nejde úplně hodce. Mně se moc líbila, jak Jana Radová říkala, že když něco jako nejde, jsou nějaké ty překážky, tak jsem říkala, jak to poznáš, že ještě máš jít? A přechodnout tu překážku, anebo jsem to teda vypašla, protože to není tvoje cesta. A se tak zahlubala a říká, to ti řeknu, to když se podíváš zpátky a zjistíš, že zpátky už se vrátit nejde. Je to můj. To jo. Tak prostě máš jít dopředu, kdyby koupy padaly na stromy, aby má vyšicová něco, cokoliv, tak prostě jdu, protože zpátky už to nejde. Tak ono většinou v životě to bude zpátky nejde, to přiznejme, jo. Ale tohle to mě jako hodně pomohlo, to se otočit zpátky a podívat se, jako, jestli bych tam byla šťastná, nebo bych se tam vrátila zpátky, jestli jde vůbec, nebo tak hele, i to je dobrá definice. Já zase si říkám, já si myslím, že za mě je to, když cítím, že mi tam to srdce táhne aspoň trošku, tak tam mám jít. A podívat se na to, jestli to fakt je na úroveň strachu, že se tam nechce. Tak já jsem tím naprosto, že to zase jdu do toho, jo. Protože je to nějaký posun vývoje, něco se tam z toho naučím. A tak, tak to mám. Ale teda to zase takovou definici třeba jako měla Jana Radová. A já jsem přesně ten týpek, který se něčeho bojí, tak do toho jde. No to je ta léčba šokem. Taky tak. Že mi to přijde jako nejrychlejší. Pak jako tím člověk projde, jak je to krásný video na YouTube. Jak ten strach jako útočí na nějakou kočku, jak jde lesem, a ona před ním utíká a pak přímo proti němu skočí. A on se vlastně rozkojí. A to je přesně ono, že když se překonáme nějaký strach, tak ona nám to může hodně pomoct překonat hodně těch překážek v tom životě. Že najednou vidíme, že to nejsou žádné překážky, že to jsou jenom nějaké naše vnitřní prostě nastavení a že se s tím dá něco dělat. A ty jsi někdy neměla takovej pocit nebo něco, co bys, do čeho bys třeba nešla? Jo, ale to cítím. Jo, to cítím prostě, přesně, že tohle je něco, do čeho bych fakt nešla. Přesně. Tak to mám taky tak. Prostě jsou věci, do kterých prostě fakt jako nejdu. Že to je možná tak... zatím by to mělo. Ale... ale není to strach. Jo. Je tam úplně ticho, je tam klid, ale vím, že tohle není zrovna jako moje cesta. Třeba jízda na motorce. To nepotřebuju, ale jako kdyby mi dal někdo dobrý offroad, tak to jo, ale jako motorka třeba zrovna. A není to strach, je to takový, jako že... Není to přitažlivý. Čtyřkolka, to jo. Jako tam je to stabilita pěkná, tak to třeba jo. Ale to mě napadlo jen taková, nevím, jako domnost, nevím, haulezení třeba.
To se mi jako moc líbí, ale není to jako něco, co by mě naplňovalo. Já všechno mám teda závrať, to se přiznám. Jo, jo, jo. Ale občas si někam vylezu, abych překonala ten strach z té závratě, nebo to, jak si vražejí ty nohy, tak pokouším občas. Ale že bych někde vysela na vaně, teda to jako... Ale zase třeba, když jsem viděla zavěšení postele na kolmý stěně, jak tam spějí ty horolezci, nebo nějaký ty kukaně v té vejšce, tak to mě láká třeba. Jo? Když mě tam někdo bezpečně dopraví, a když se to pokážu. A to zase já mám ráda, když se tam vylezla, aby se tam vylezla sama. Že už ta cesta je takový ten zážitek. Tak to mě třeba nějaké tam. Třeba mě nebude nějaký moc rychlý pohyb. Jo, že nějaký jako výkonnostní věci, věci mě nevíde moc nabrali. Takový ty lenoši, jako dostat se do jedné pozice a chvilku tam vydržet. No a ty jsi zmínila, že ty, to, co překonáváš ty, že je nějaká forma proměny. A tím máme takový hezký oslí můstek k našemu dalšímu tématu. Pokud teda nechceš ještě něco zmínit ke svému tématu pracovnímu. Jinak na YouTube máš taky nějaký videjko, že o oslí práci, než se k tomu přišla, takže se můžeme vzájemce ještě pustit. A já jsem se tě chtěla zeptat jenom, jak ty jsi přišla na mě, jenom teda na celostně i tu vidí zážistiku. jak k tomu došlo, že jsme se potkali? No prosím tě, to bylo asi, já myslím, že na YouTube jsem nějakou přednášku s tebou zaznamenala, tak jsem si ji poslechla. Já totiž již vařím, díky tomu ráda vařím, protože k tomu poslouchám nějaký zajímavý prostě videa a tak. No, a potom mě to vaření fakt baví, protože je to pro mě, dělám dvě věci, které to vaření až tak není třeba mojím úplně koníčkem jako takovým, a když si ho tím zpříjemním, tak to je spojené s užitečnou věcí. A tam mě to zaujalo. A říkám, a bylo to právě přitažlivý, a to je o té přitažlivosti, že tam některé taky ty témata, přednášky jsou pro mě jenom zajímavé a nejsou přitažlivé, takže bych se s tím člověkem chtěla setkat. A tohle to bylo úplně jasný, říkám, to potřebuju, odkud je, a zjistila jsem, že jsi z Pardubic, říkám, to je kousek, takže jsem ti tenkrát hnedka napsala. A bylo to na Prahu, pamatuju si to, protože to bylo na Prahu 50. A tam si mluvila i na té přednášce, nebo na tom videu o vlasech a o tom, že se nebarvíš a že doporučuji, aby se ženy nebarvily. A v tu dobu já už jsem právě věděla, že já sama se taky nechci barvit. Že chci jít do své přirozené barvy. A to mě zaujalo a říkám, s tou ženou se potřebuju potkat. Proto jsem ti někde napsala. A do toho vlastně přišlo, že jsem, ty jsi měla přednášku v těch Pardubicích. Ano. Takže to bylo ještě vlastně předtím, než jsi dala termín. A já jsem ještě rovnou na tu přednášku jela na živou přednášku, kterou budu teďka mít tady. A tam jsem byla uchvácena, samozřejmě zase jenom s tím, ne jenom, ale hlavně s tím úsekem, s těma vlasama. A to bylo pro mě, se říká, přesně, to je žena, který já se chci svěřit i do toho, že aby mě podívala se do mýho šatníku, aby mi třeba řekla víc, co s těma barvama, který nosím, co ty barvy vyjadřujou, protože to mně přišlo, že to mě máš to říct. A potom na ty individuální terapii, když jsem u tebe byla, tak to bylo přesně to, co jsem já chtěla slyšet, že když která ta barva vlastně co vyjadřuje, co signalizuje i do těch hloubek, nejenom v tom povrchově, jestli to ladí s tou barvou pletí nebo to neladí, ale co se vlastně děje i vevnitř skrz tu barvu. A pro mě bylo teda obrovský zážitkový. Já jsem to cítila v tom těle. Jenom si mi přiložila ten barevný kousek látky nebo toho oblečení a já jsem okamžitě cítila na tom těle, co to se mnou dělá. Tak to bylo pro mě vždycky pak tak objevný, když to je takhle citlivý. Jo, takže to jsem hnedka dostala možnost. A protože to bylo jiný, než když to je zase, když třeba půjdu do obchodu, tak tam je spousta takových vzruchů a člověk není tak dobře naladěný na sebe. Tady to bylo prostě úplně jiným rozpoložením díky tomu v té individuální terapii u tebe, že tam jsem měla ten čas, bylo to takový to naladění. Je to pro tebe. Je to pro mě. A tam to tělo dostalo dost času na to, aby to mohlo všechno vstřebávat, zažívat. V některých barvách mě bylo úplně jako veselé, radostně, někdy jsem se cítila jako holčička, v některých mě bylo se smutně a bolavě, takže to bylo taky hezký, zajímavý. Tohle to mě vlastně z toho vůbec nejvíc utkvělo v tom, v té paměti. Pamatuješ si nějakou barvu, která s tebou nějak zacvičila, se tam spustila? Ano. Pamatuju si barvu... Jaký
mám říct ty barvě? Ona je, zkusí popsat. Je růžovo-fialová, jo? Uh-huh. A já teďka, já ji mám před očima, já tady mám jedno tričko takový, a teď jako nedokážu přesně říct, ale jak se ta barva jmenuje, přiznám se, jo. A ta barva ve mně, já už jsem to tričko měla dřív doma a dělalo mi dobře. A teďka díky tomu, ty jsi mi tam k ní řekla, nepamatuju si doslova, jako co jsi mi tam k tomu teda řekla, k té barvě. Ale úplně mi to oblažilo. Já si pamatuju zážitky, já jsem taková zážitková, pocitová, nikoli slovní, že si nepamatuju přesně třeba doslova, ale pamatuju si vždycky to, co se mnou udělá a ve mně udělá. Jo. A to právě ve mně prostě fakt takhle prošlo a prošlo to jakoby úplně do jádra a dostala jsem díky tomu odpověď, proč já tu barvu mám ráda. To je super. To bylo takový. A pak jednu barvu jsem nemusela. A to bylo zase podobné, že ta barva byla taková fakt těžká. A ta byla pro mě těžká něco podobného, co máš třeba teďka na sobě. A když jsem ji měla já na sobě, tak jsem cítila takovou tu obrovskou tíhu, takovou až jako obrovskou zodpovědnost. A to já zase se rád potřebuju teď, protože jsem od mládí byla taková více zodpovědná, než nezodpovědná. Tak tam ta barva teď mě nesedí v tom, že je pro mě moc těžká na to, že mě to stahuje zpátky do toho, co jsem třeba dělala dřív. To jsou přesně ty odstíny, taková jako dobí doba, kterou kamera může zkreslovat. Ano, to je dobí odstín. Ano. A jsou tady, ono se lidi říká, že to je nejdůležitější zbarv, fialová a vínová. A vínová ještě jde do té královské pozice. Že bychom k tomu přidali bílou, tak jsme v královském hermelíně. A tam ta zodpovědnost, ty královský protokol, žádná svoboda, musíme poslouchat a nazdar. A pravda je, že když na ní dostanu na chuť, tak je tam, já tam teda cítím, jak mám poslední asi půl roku, ale úplně skoro závislost na té barvě. Jak by někdo něco vínově, fialového, tak už to skupuju. Jako kdybychom se vraceli k sobě. Takže to je druhá rovina té barvy, že ona ti otvírá něco, že si můžeš jako vrátit úplně k sobě, ke svým podstatě. Neutítáš jako těch věcí, ale je to stišení, jako obrovský stišení. Už se brání se. No, ale když jsme právě v tom rozletu, to teď jako děláme na té vlně, tak ona by ti to tam stopla. No, takže to je přesně ono, no, že to potom odpovídá tomu období. A já mám teďka ráda tmavý modrý. Pamatuješ si nějakou symboliku tmavý modrý? Tmavý modrý pro mě je jako hloubka, temnota, vynášení věcí z nitra ven, z hlubin, přesně, i z těch hlubin, jako z nitra z hlubin, prostě z toho temného světa. A ta je pro mě teďka nesmírně přitažlivá. Tmavě modrá barva. Já teda v ní jedu taky, protože mám prakticky modrý šatník. A teď máš i modrou šálku, máš kombinaci. Modré sutně, modré kalhoty, ale modré šaty, tomu přihazuju červenou. Ano. Takže já jako fakt teďka mám moc ráda tu tmavě modrou. A fialová, tmavě fialová mu přitáhne. Proto tam třeba ložnice tmavě fialová. No tak ložnice, to je velká jízda. Tam se můžeš dostávat až do budoucí životu potom. Temně fialovou a temně fialovou zlatou mám ložnice. To je úžasná kombinace, jak jsi na to přišla? No zaujala mě. Nestudovala si to, co vůbec. Já jsem pocitová. Krásný, protože to je totiž jedna z... Vlastně to včera říkala klientce, že taky si nelíbily si fialové tóny, cítila se v nich špatně, což je úplně normální přirození, protože to je samozřejmě silná barva, která nám tam otevírá spoustu věcí. Ale v té temně fialové, které já teda říkám 50 na 50 červená modrá, takový bod nula v podstatě, v tom se úplně rozplývala blahem. Nevím, jestli si na ní pamatuješ, to byla ta poslední fialová, kterou vždycky přikládám až úplně na závěr. A tam ty takhle citlivé ženy tam většinou mají ten pocit právě toho, jako, že vydechnu a teď nevím, jestli se ještě nadechnu, jestli tam ještě budu, nebo jako co, jo, takový zvláštní pocit. A buď to může být panický strach, anebo právě to usebrání se, ten klid, jo, taková rozvaha, a otvírá se ty spoustu možností. No a když se k této fialové přidá zlata, tak to je fičák prostě, totální otevření mimo smyslovního vnímání. A může tam být právě ve snech potom i vzpomínky jako na minulý život. A proto mám takovou transformaci nové u nás. Ložnici. Nejenom ložnici. Ale ta je tak, když jsem začala tapetovat, tak to byla prostě jasná barva, která říká, tu jsem hnedka, když jsem tu tapetu viděla, tak ta prostě padla do ložnice. Říkám, to je prostě pro mě.
a ještě takový symbol i hojnosti, ale jo. No to určitě. Mm-hmm. A takovýho opravdu jako ta hojnost v tom je taková, ale v té hojnosti usazenost. Protože to dělá ta fialová, ale to nesmírně to tak. Takhle. Ona to vlastně jako usadí. Není to prostě taková jakoby rozhazovačnost. Mm-hmm. Je to taková usazenost, ale ne na základě strachu, kdy vlastně jako by člověk se zase bál, ale taková jakoby důvěra v to. Takový klid. A to pro mě bylo taky moc hezký. A možná i hojnosti, protože já jsem tam teďka ještě zase do té ložnice dala taky takový symbol, jsem uháčkovala, já jsem ještě to taková jako uháčkovala jsem tam hvězdu Boharoda, protože jsem jen ještě zase slovanský, takže tohle je taky vlastně hvězda Boharoda. A to jsem tam uháčkovala ve stejných barvách, jako je ta tata. Fialovou. A to je vlastně portál, to je i portál do minulých světů a jiných jako dimenzí. A pod ním je vlastně růže, která vlastně tak se symbolizuje muže a ženu a je to napojení na zemi přes ty kořeny, to jsem to tam takhle přidala, od té doby se zase dílo ještě víc. Jak mám, stačí. Děkuji, ty jo, ještě jenom napadlo, že ona vlastně ti umožňuje srovnání se se životem. Mm-hmm. To je takový vyrovnání se prostě s tím životem, tak jak to tady je. Mm-hmm. Jo? Je to tam fakt jako kdyby bod nula. Mm-hmm. Tady se může rozhodnout. A nemůžu a nemusím. Mm-hmm. Jo, je tam taková svoboda. Mm-hmm. Tam bytí. A s tou zlatou svou hodností to je dohromady velmi zajímavé. Jsi odvážná, málo kdo by to ustál. Jo, tak si vidíš to. A ty máte se těma dveřma, ty přišla ke mně barvou. No, tak to úplně jako do výzva něco tam bylo. Červený. No, já si pamatuju, že tam byl nějaký nádech jako do toho. To jsou hodně tmavý cvíčky, takže dvou křídy. Ty mám tady 22 roků. Tady ty červené dveře. A protože vlastně, když jsme tady ten dům kupovali, tak jsem dostala nápad, nebo prostě jiný dveře, tady byly normálně ty, hliníkový, takový prostě socialistický hliníkový dveře. To si úplně přesně pamatuju, hliníkový dveře se skleněnou výplňkou. Ano, tak, takový tady byly, říká, a ten dům nemá rád hliníkový dveře, ty nenejce. A protože máme s bratránka má manžel, který dělá nádherný dřevěný dveře. A tenkrát ale frčili před těmi 22 různě jakoby zdobený. Už tenkrát já jsem ale nechtěla žádný dveře, já jsem chtěla prostě takový čistý linie, jednoduchý. A jaká bude barva? A já jsem říkala, ty moje dveře budou červený. Ale to mám zážitek z dětství, protože u mý babičky sousedka měla totiž červený dveře. A ty mě tak přitahovaly a přišlo mi to vždycky tak nádherný, mít červený dveře do domu. Takže to bylo, proč já jsem si je vlastně sem dala. To jiná volba ani nebyla, ta mě hnedka napadla jako první, ale ještě jsem ani nikde jinde od té doby, než u té paní Gregorový. A potom u sebe doma neviděla nikdy v chodový červený dveře. A pak teprve jsem se začala zajímat o feng shui. A byla jsem u Ludmí Džemilový na kurzu a ta právě říkala, že nejlepší barva pro vchodové dveře jsou červený. Tak to mám vám už červený dveře. Je to vyřešený. A ještě paradoxně, to jsem ani jako ještě taky tyhle věci zkušenosti neměla před těmi, prostě jak říkám, 22, 23 roku. Prostě, když jsou ty dveře na jih, nebo ten hlavní vchod na jih, kde k jihu králuje červená barva, tak vlastně ty dveře by měly být červený i kvůli tomu, že vlastně jsou z jihu. Tak jenom jsem si říkala, tak to je tak jako hezký. To jsou nádherný symboliky, když se to vlastně do toho dejela. Já to tam taky miluju. Někdy stačí jenom přerovnat kytičky nebo kamínky nebo něco a hned se to posune celá ta energie a udělá to takový radostný zázemí a krásný prostředí. Pojďme se ještě vrátit k tomu proměňování. Ty jsi už se byla teda načatá s tím rozhodnutím, že si necháš tu svou barvu vlasů. Já jsem si přišla po to potvrzení k tobě. A pro takový schválení, takový uklidnění, že to je jako v pořádku. A to mi teda jako vzpomněla moc, protože takovou jsem dostala jako sparring partnerku, která, že v tom nebudu sama. Protože to je velké rozhodnutí. No, to jako jo. Vlasy skutečně jsou jako život, tak jakýkoliv zásah do vlasů, jako zahýbleským životem docela teda vydatně. A já jsem se zrovna včera pouštěla, abych se tak naladila na to dnešní povídání, to video, když jsme natáčeli video z té proměny, pak z toho třeba můžeme taky se střídat nějaký filmeček, že to by mohlo být hodně zajímavý a přínosný.
A jsou tam krásné fotky, jak máš nabarvenou tůlku žluté hlavy, jinak byla úplně blond, že jo, taková žlutá blond. Teď tady ještě jsou nějaké zbytky, které odrůstají. A jinak většina teda už někam sem, že už jsou moje vlasy. A to bylo, já to miluji to sledovat vždycky, jak ubývá těch žlutých, jak to prostě ubývá. A teď tam zůstal jeden ten pramen ještě nabarvený a zbytek by to bylo tvarý. Mě vždycky jenom zajímá, jak to prožíváte jako vy ženy, protože to musí být jako hodně silný zážitek. Já se přiznám, že se mě to o tom jednou v noci zdálo, jak mi Renata, kadeřnice naše, jak na mě barví vlasy, jenom přelivem. Já jsem se z toho okamžitě probudila úplně orosená strachy. A bylo mi tak špatně na těle, že se říká, to a už nikdy nechci. Tak mě by zajímalo, jaký to je, jo, když najednou, teď mi tam jako přichází takový obraz, jako když s nějakou starou vrstvou překrýváš novou vrstvou a čekáš, jestli tam ta vrstva vydrží nebo prýská. Tak to já takhle jsem, já jsem tam měla jiný asi, ale pro mě třeba bylo, když se zase vracím zážitek s tím vlasům, protože vlastně to bylo jako i moje opravdu jakoby nejžhavější téma. A já jsem to řekla z legrace, ale to byla fakt velká pravda, že jsem, jak ty vlastně prostě, já to tady stejně každému říkám, že vlastně pro mě to bylo takový hodně objevný s těma vlasama. A já když jsem přijela k tobě, tak jsem si přišla pro to potvrzení, pak jsem mě na ty přednášce u tebe nesmírně líbily ty ženy, které jsem ukazovala na té proměně, když si nechali ty vlasy úplně odrůst a třeba byly úplně bílí, poté tmavý vlasy a dokonce tam ještě byly přítomní, že přišly. To jsou tak krásné ženy. A od té doby si mnohem víc všímám šedivých lidí. A, jo, ale líbí se mě. Je to krásný. Je to krásný, fakt se mě líbí. A pak jsem teda přišla k té kadeřnici, k Renatce, už když jsme to prostě spolu všechno probrali a domlouvali jsme se spolu, jestli jako to ustříhneme nebo neustříhneme. Já jsem to ještě nechtěla nechat ustříhnout. Ještě jsem prostě potřebovala tu dílku svoji mít, takže vlastně proběhl jenom takovej přerodový přeliv. A to bylo ale fajn, protože já jsem dostala díky tomu čas zase ještě kousek pouzrát. Pak jsem po půl roce jela krenace a už jsem si to nechala ustříhnout o kus. A tohle stříhání bylo pro mě ještě víc zásadní než to první. Mm-hmm. Takže já chci mluvit o tom druhým, ale do toho vlastně přivedla ty vlastně, protože vlastně opravdu jsem se mohla o něco opřít, takže to byla taky taková pomoc pro mě, že jsem si možná přišla do takovou pomoc to zvládnout. A ten zážitek už jsem jednou v životě měla, když mě bylo 16 roků a poprvé jsem a nechala jsem si ostříhat vlasy. Tak to bylo úplně stejný zážitek, jako jsem jenom měla teďka u ty Renatky, že jsem tam seděla a začala jsem pochybovat o tom, že to je dobře, že jsem si to nechala ustříhnout. Protože začalo tam být takový ten nahodávač, ale to je, to teďka budeš vypadat celý dobu. Hodně roku nosím vlasy dlouhý, jsem zvykla nějak upravovat, nějaký culík nosit a něco takového. A až potom, když to vlastně, když to dostříhla, tak jako v té hlavě to proběhlo. Ale ano, to jsou jenom vlasy. Jsou to jenom vlasy. A mě se ti potom tak ulevilo. Mě bylo potom tak jako mnohem volnějc, svobodnějc. A jako bez těch vlasů právě se ustřihlo kus něčeho, co jsem sebou vlesla z toho minula. A já se teďka tak těším, já se fakt pokaždý mi vlasy, tak si je tak jako češu, tak já už se těším a pořád to pozoruju, kdy už to jako budu mít. Je to pro mě taky takový test nedočkavosti nebo trpělivosti. A dovolit tomu času, chce to svůj čas. To svůj čas to neurychlíš, asi neurychlíš nějak. Neurychlíš tím, že se to zase kamufluje, že se přesně na další přelevy. No, to je právě konečná cesta. Aby ty blondětý nebyly vidět a vlastně čekáš na to, až to odroste. No. Ale tohle jako nechat to odrůstat, už to nedobarvovat, což u těch blondětých zase není takový drama, že tam už nemáš tak velký přechod. Ale třeba u té klientky, co jsi zažila na přednášce v Pardubicích, ta je úplně bílá, taky máme s ní na YouTube krásný video, jako které se chce proměna s příběhem. A ta byla úplně bílá a měla vlasy na černo. A teď si představ to nechat jako odrůstat. To se nedobře představit. To je jiná galva. Přesto je, zase jak jsou ty vlasy narušený, co byly blondětý, tak oni mě na sluníčku šisují. Právě oni mi šisují i moje vlasy, že? Ano. Je, jako to bude to i tak, budou. Ale to je zase jiný, když to bude takový to šisování při měření. To je to, co mám tady já. Jo. Že to dělá ty proužky na sluníčku. Přesně, a to je hezký. Takže takhle se to pamatuju ještě z dětství a vidím to na dceři, která má stejný vlasy jako já, tak má taky takový světlejší vlasy v létě, promelírovaný.
přirozeně promelírovaný, ne umě chemicky. Ale takže jenom chci říct, že tyhle ty chemicky odbarvené vlasy mě se šisují mnohem víc a dělají mi takovou zvláštní barvu, takže tam je to trošku nepohodlňuje, proto jsem to nechala víc ustřihnout a teď to budu rychle stříhat, aby mi ty úplně ty konce, které jsou vždycky vyšisované, prostě nelíbily se. Líbí se mě. A cítím, že ty vlasy, jako jsem s nimi úplně jinak spokojená. Jsem se sebou jinak spokojená. No, ale jako fakt. A nemůžu přesně říct, co to všechno způsobilo, ale rozhodně to je celá ta kombinace toho i s tím potkáním s tebou, protože věřím tomu, že každý si vybíráme vždycky nějakého k sobě pomocného průvodce pro tu danou chvíli, která pro mě je tou podporou, aby mohlo tu změnu si dokončit. A takže rozhodně ta proměna u tebe, nebo to setkání s tebou a s tím uměním bylo pro mě velkým článkem do toho mýho pucle, který mi tam poskládalo to, abych se zase mohla posunout. To určitě. Tak to mám radost. No, to já taky. To já taky. Ještě mi napadlo, jestli by si byla ochotná jenom sklopit hlavičku do kamery, jenom jak vypadají ty blásky tady nahoře, jak je to krásný. Nosíš ještě culík? Jo, často. Zkusil stáhnout dozadu ty vendety vlasy jenom. Jenom aby to takhle mohli vidět dámy, když se podíváš do té kamery, jak barva toho obličeje, jak je úplně jiná v těchto těch přírodních vlasech, jak jsou oči zářivější, pleť je jasnější. A když se tam hodí ten světla, tak se tak potom obličeje trošičku ztratí. Jako kdyby zažloutnul, jako není tam ta úplná jiskra. No ale stejně, ono to roste poměrně rychle, že ty lásky. No, mohlo by to rychleji. Ale já mám docela háro za to. No ty teda, má, jako, já jsem to nechala teda růst teď, že no. Mám tu touhu už to nestříhat. Jsem měla naposledy dlouhé vlasy někdy ve 14, 15 let. Možná v 17 se to také věcí. Tak jsem si říkala, tak zkusím, co to bude dělat. Jaká to bude jako energie zase v těch vlasech. Takže když jenom to potom jako poporůstá, tak je to opravdu forma terapie, už jenom to poporůstání. Přesně, to je forma terapie velká, protože vlastně je to takový to, je to i v té, učí nás to, nebo mě to učí ty trpělivosti, zase si poznávám to, že mě to učí ty trpělivosti na spoustu dalších jiných věcí, dát tomu ten čas, který tomu je potřebný. A to je vlastně ty vlastně to je podobný, jo. Ale i v tom životě se nám to promítá. Taky nemůžeš povytahovat ty kytky, aby rychle rostly a vlastně to podobný. Tak. A i určitý situace, že jo, v tom životě, který vlastně neuspíšíš. Já teďka mě přestala bolet ruka zápěstí. Dva roky mě bolelo zápěstí. Já jsem proto udělala všechno možné. Jak cvičím, takže různý manuální terapie, různý, jako kam se to prořetězí, různý i terapie přes psychosomatiku, s čím to zápěstí souvisí, takový, makový. Prostě se to furt nehlo, prostě to bylo pořád stejný, jak jsem říkala, rozmlouvání se svojí rukou, jo. Opravdu všechno možné, mobilizace lopatky, takže jediné, co jsem nepodstoupila, tejpy, nepodstoupila jsem nějaké radikální řešení, ani injekce, ani kortikoidy, tyhle ty věci jsem teda nepodstoupila, to jsem říkala, zase tak to nebolí. Teď mě ale přestalo moje zápěstí bolet pravý ruky a to mě přestalo bolet po tom, co jsem poznala, s čím to souvisí, když jsem předala vládu. No tak tomu říkám posun teda. Jo. A já říkám, že od té doby, co vlastně se věnuju pánevnímu dnu, tak mě vede na ty správné cesty. A takový ty mý jednodušší cesty, než dřív jsem třeba měla takový trošku kostrbatý. Že jsem zkouška, omyl, facka sem, facka tam, něco se povedlo, něco se nepovedlo, že byl takový víc jako ode zdi ke zdi. A teď fakt jako co cvičím to pánevní dno a cvičím, co se věnuju pánevnímu dnu, je to takový spíš cvičení, necvičení. Že když se dostanu fakt do kontaktu s tím svojí podstatou, tak jsem se dostala podstatně víc do svého jádra. A mnohem víc sama sobě rozumím. A taky to chtělo svůj čas. Jo. To je, proč to jako spojuju, jo? Že to taky chtělo ten svůj čas. To se nedalo uspíšit. Potřebovala jsem nějak dozrávat. Potřebovala jsem nějaký okolo věci ještě udělat. Potřebovala jsem třeba změnit ty vlasy. A to je jedno. A teď mě ruka přestala. A miluju ty souvislosti, kterou se vám všechno krásně zapadá. A jenom mě u toho napadlo, jak si o tom vyprávěla,
je většinou ty zápěstí bolí jako karpální tumor. To mě nepomíně, to bylo tady ten kousek. Ale já tam vnímám tu hodně velkou souvislost, ještě co ty si říkala, že něco držíme a nechceme to jako předat nebo pustit. Vyloženě. A karpální tumor je to úplná klasika. To jo. Ty, které přijdou ženy s karpálníma tumorama a ptáme se na tom, na čem tím, že to je vždycky se tam něco to radikálního najde. To je tady, ale tady nebolelo. Právě by to bylo tady. Jo. Což bylo vlastně jako zvláštní, jako úplně jiný místo než karpá, protože to nebyly karpální tunely. Tam jako napadá to otevření, jo, že to sedí tady na vrchu. Zajímavý místo. Ale vždycky tam souvisí něco s tím držením, no, to zápěstí. A jsou to taky povolání orgány, že tam to taky je nějaká vláda. No, já ještě zase, já ráda používám věci, že spíš otázky, že se zeptám toho člověka, co to pro ně třeba znamená. Protože někdo, když se třeba řekne pavouk, tak někdo pro něj pavouk pro někoho je štěstí a pro někoho pavouk je smůla. Takže nerada... Nedá se to škatulkovat. Nedá se to škatulkovat. No. Ale opravdu každý úplně individuální. Uh-huh. Jo, taky ale mám pocit, že i psychosomatika, která člověk by řekl, že platila fakt skoro na 100%, tak to taky už není takový. No. že jsme se stáváme daleko citlivější a tak individuální. No. A zvláště ty mladší generace, to je krásný to sledovat úplně, jak si je to otevřenější všechno, tak taky mám pocit, že už se z toho nedá úplně přesně vycházet. A taky je to možná i tím, proč nefungují už tolik jako léčení někoho jiného, když se nepoléčím sama, anebo že nedostaneš ty odpovědi, že si prostě pak na to musíš přijít, kdyby se z toho výčumák měla jen programem přískat. Takže to trošku jako je jiný potom. A to je hezký, ale. Protože vedl nás to být k té sebezodpovědnosti, k tomu svýmu názoru, k tomu rozumět sám sobě a i k sebedůvěře, sebevíře, že takhle, jak to mám já, to nemusíš mít ty. A na druhou stranu, jak to máš ty, tak to nemusí mít já, ale zase takový ty. Akceptovatelnosti toho jednoho, druhého a ta spolupráce potom. Takže tohle to všechno tam v tom já vnímám, že a nenechat se opít rohlíkem, nenechat se třeba i zmanipulovat do těch paušálních názorů. Jo, tohle souvisí s tímhle, tak já přesně. To mám taky. Jo. To je zase, jak jsme si o tom vyprávili, jo, takže to tam jako může být v určitým procentu. A když to potom můžeš rozebrat víc do hloubky s tím člověkem, tak si může přijít na spoustu dalších variant. Přesně. Co to tam jako, kde to tam sedí. Tak. A tohle předání vlády vlastně nebylo spojené s tím, že vyšlo, taky to ale začalo až tedy, když jsem to vlastně pustila, že jsem to přestala řešit, tu ruku. Já jsem to prostě jenom začala přijímat určitý zase situace, co den, týden, měsíc prostě přináší, tak to postupně jde a podle toho to dělám krok za krokem. A ono se mi to potom najednou přišlo tohle, to, že se mi přišly různý obrazy, že jako mám předat nějakou vládu, tak jsem to takhle prostě potom předala, udělala a přestala. Máme tady další výborný návod, jak na život. Prostě dělejte, já teda říkám, dělejte to, co cítíte, že je dobrý udělat, tak to ale udělejte. Nenechat to na zítra, na pozejtří, nebo pozejtří, ale udělat to. Protože když to cítím, že to tak mám udělat, tak to udělám. A jestli cítím, že to je takhle dobře, tak to mám udělat a nemám se bát, nemám se cítit u toho, můžu se skvěle cítit trochu trapně, to nevadí. Ale že to je neobvyklý, že to je divný, to je prostě úplně jedno. Prostě do toho jdu a udělám to. Takhle jsem se třeba já léčila. Já jsem měla před 2013, jsem byla hodně nemocná. A měla jsem 10 dní 40 horečky, mi se otevřely po takovém energetickém cvičení, se mi otevřely záněty úplně celý těla. A 10 dní jsem měla 40 horečky. Logická věc je, když máš 40 horečky, tak je potřeba se chladit. Mně napadlo, že bych si potřebovala napustit horkou vanu a nalézt vlízt si do horký vany. Jsem to udělala. Vlezla jsem si do horký vany a pak jsem z ní teda nemohla vylízt, protože mě bylo po tělesní stránce, jako nebo spíše jsem upadala do takového víc nebdělýho stavu, ale po tělesní stránce fyzicky se mi neskutečně ulevilo. Přestaly mi ty bolesti, které jsem v tom těle měla.
takže se mě udělalo moc dobře. Pak když jsem se zase optimalizovala na normální tu teplotu, tak mě zůstalo být takhle dobře. A takže jsem to udělala po 3 dny za sebou a bylo mi dobře. A je to úplně na hlavu. A je to úplně na hlavu. Ale také já říkám, že určitý věci můžou být úplně na hlavu postavený, ale když to cítíš, tak to udělej, protože stejně máme sebe zodpovědnost sama za sebe, nikdo jiný. Takže já to nepáchám na někoho jiným, já to udělám sama na sobě. A někdy stačí si to jenom představit, že jo, tu situaci, jako co vlíct si do toho těla a zavřít si do noči, jak to tak udělalo dobře. A tak. Přijde opravdu nějaká úplně debilní, jako... Ale udělám je. Jo, a to je ono. No, a já začnu přemýšlet, no jo, ale když mám zánět, bych se neměla řádnu, tak... Tak, když mám horečku 40, tak přece potřebuji schladit, abych ji srazila dolů, a ne abych ji ještě zvedla nahoru. Ale to je jako, to je můj životní příběh. Ano, ano. Ale doporučuji, já za sebe doporučuji, ať si to každý udělá potom svým, co ucítí, že to je pro něj dobře. A jestli ucítí, že prostě potřebuje do toho, jak jde. A jsou to i ty rady těch ostatních, nebo ty zkušenosti ostatních, můžou být tou skládačkou. A může to být, teď mě napadá, že to může být výborná vyučovací metoda. Vím, že to takhle někdo má, tak si řeknu, no, tak on má ty příznaky, co já, mohlo by to být podobný, a pak si můžu přijít na to, že to tak jako vůbec není, že to můžu vyloučit. I přesně, jo, i toto je cesta. Jo, přesně. I toto je cesta. Že, víš, tak tohle toto není. Jo, dobrá dá. Jo, ale fakt jako je dobrý, nebejt líbnej. S tím jako právě jako fakt být zvídavej. Jít dál, zkoušet nové věci, pídit se po a dovolit si je zažívat sám na svý vlastní kůži. Že to je takový základ. Ne, tak jako teoreticky. No právě, potřebuje zažít. Já si pamatuju úplně přesně, to pro tebe je normální, že když cvičíš, tak cvičíš s lidma. Prostě dáš výzvu, cvičí se. A mně prostě napadlo, že na svých přednáškách, že když jsme mluvili o cvičení a o tom, jak jsem líná teda, a že mám takových pár oblíbených jako cviků, který teda dělají ale velké věci v tom těle, i když to vypadá, že se jako nic neděje, tak jsem si říkala, tak když jsem to vyprávěla, tak najednou jsem si říkala, tyjo, to by bylo pěkný, kdyby jsme si zacvičili všichni. A jednou jsem sebrala tu odvahu, ale dalo mi to teda práce, že jsem fakt měla v sobě divný pocit, jakože bych je do toho jako nutila, já jsem ta načítačka těch pocitů. A teď jsem cítila prostě ty lidi, jak jsou jako, teď nevědí co, jako jestli právě, že si budu připadat trapě, a jestli to udělá dobře, a že jí vyloze popíček, když vydá ruce nahoru. A teď to na mě tak všechno začalo. A jsem říkala, stop, prostě to zkusím, celé to se může stát. Jo. Hele, na první pokus a zvedl se celý sám. Super. Ježiš, to bylo tak krásně, já jsem byla úplně dojatá k slzám, jako když jsme stáli v tom stojí s těmi rukama nahoru celý sám. A říkali jsme si, kde co je, jako do, co, co cítí. A dneska mě to baví, co zařazovat. A je pravda, že pár lidí se třeba nezvedne, že si fakt připadají hodně. A to je taky v pořádku. Určitě, a možná si jenom na to podívat, jako proč to tam jako mám, kde jsem to kde zažil. Ale je to fakt fajn, když to udělá větší skupina lidí, tak to má jako úžasný efekt. No a dneska máme seminář teda o mý přednášku tady u tebe, většinou jsi zorganizovala při svým vytížený programu teda klobouk dolů, jako, že jsi ještě zorganizovala přednášku. To byla taky taková zajímavá výzva na Facebooku, jako, když jsme si tak pinkli a šla si do toho. Máš tady rekordně přihlášený velký množství lidí, tak jsme na to teda zvědali. A tak doufám, že se taky zacvičíme, no to, že mě tam podpoříš. Rozhodně, rozhodně. Já jsem zase obrácený, já jsem obrácený typ, protože já zase, když mluvím, tak pro mě je záchrana, když si můžeme zacvičit, jo. Takže to já užívám co nejčastěji, že vždycky pozvu a že to uděláme rovnou, jo. A baví mě a taky se mě moc líbí, že do toho vždycky jdou. A tam já se vlastně v tom jakoby usadím, protože na to jsem zvykla. To je moje parketa. Ale víš, co je taky zajímavé ještě v těch hodinách, v tom cvičení zase zavítám do svého soudku, že tak, jak se proměňuju já, tak nejenom to, že se proměňuje moje cvičení, ale proměňují se i jakože lidi, kteří navštěvují ty mý lekce, tak sami říkají, že to prostě na ně působí to, co vlastně tam v té atmosféře, té hodiny se tam děje. Takže i ty různé změny, proměny v tom těle dějí. A já jsem si vystudovala spiraldynamik. Mám teda jenom základní úroveň spiraldynamiku, ale to nevadí, to je fyzioterapeutický švýcarský fyzioterapeutický koncept. A tenkrát, když nás Lenka Kazmarová, která to tady v České republice učí, tak ta nás právě přiváděla k tomu, mě se zdálo zvláštní, když nás vedla, ona vůbec nechodila kontrolovat. Ale ona jenom všechno předváděla a my jsme to vlastně v uvozovkách kopírovali.
to vzdělání to byla jenom jedna hodina za celý den, aby jsme získávali praxi, není to celý den jenom takový rozdělávání, to je tam byla spousta anatomie a tak. A já jsem si vždycky říkala, jako je potřeba na ty lidi přeci sahat, jo. A ona nám to potom vysvětlila, že když to dobře umí udělat lektor, tak vysílá ty správné vlny. Do informačního pole. Do informačního pole. A oni to chytí. A oni to chytí. A tam jsme to dostali, opravdu jsme to na sobě pocitovali. Takže to je v podstatě práce s kvantovou energií, kvantová fyzika tady jede. Takže toto je vždycky pro mě taková známka i v té lekci, že jako já chodím i po těch, dotýkám se lidí, protože se i dotek má terapeutický účinek. Takže i spíš z tohoto toho důvodu, že se dotknu toho místa klienta nebo klientky, než bych úplně něco jako rovnala. A ono se to prostě najednou promění v tom těle, protože někdo potřebuje trošku víc přítomnit. Třeba daný jenom místo potřebuje víc přítomnit, tak to přes ten dotek se děje. A když to vlastně mám, když vidím ty výsledky, to znamená, že to mám dobře zpracovaný i já, protože vlastně vyzařuju tohleto pole. A to nemyslím jako na myšlení, ale myslím to, že mi to dává takový to v sebe důvěru, že to je vlastně dobře, že to znamená, že já už to mám v sobě dobře. A to mě těší. To je taky pěkný, no. To se jako člověk jako třeba taky neumí, že by to takhle mohlo být. Krásný. Práce s tělem, jo. Když se podařilo si teď po před Vánoci vykloubit rameno? Sama si ho hojím teda, jo. Ano. Nikde jsem nebyla u lékaře. A ona naskočila během tří minut, a tří vteřin naskočila zpátky. Jenom jsem tam položila, jako čistila jsem sebou mozem, prostě balila jsem na cestu, ale nechtělo se mi a tak jsem byla zastavila trošku. Ale mě a zase, miluji tyhle synchronicity, že se mi taková věc stane, když mám více jak měsíc volna. Protože mám čas se prostě zregenerovat. A ono mě dřív volilo hodně, teda jmenala, jsem měla tam mozí. A tak mi někdo říkal, jako, ale možná se ti to právě pořádně rozpohybuje, když se to jako vykloubilo. A teď jsem zapomněla tu noky, proč jsme o tom mluvili. V té synchronicitě, jak to všechno jako způsobí dohromady, že když je tam i to nastavení, že to jako jde, jo, že se skutečně jako můžeš vyzdravit úplně ze všeho, tak to tělo na to okamžitě reaguje. Ale několikrát za den ti přišel ten strach, že jestli náhodou by se něco udělat. A pak se to začne ozývat, to je to, co ty jsi říkala, že jsi s tou rukou, že pak začneš na to zapomínat a ono se to najednou ozve. A jako kdyby říkala, tak co, jako dáš to? Věříš? Věříš to? Nebo tak co? Tak taky takový jako pokušení a je tak, že máme, si myslím, že každý v těle nějaký orgány, který reaguje na to, co prožíváme a vždycky to jako připomene. Tak já mám takhle silný třeba to rameno. Ale všimla jsem si toho taky někdy až před 15 lety. Že když se vedle mě vyskytne někdo, kdo jako je tam něco nečistýho, ve smyslu jako fakt negativního, hodně těžkého a třeba, že bych s tím člověkem neměla být v kontaktu, tak mě začalo bolet rameno. Já jsem si to nikdy nebyla schopná dát do souvislosti. Že to máš takový jako barometr. To je můj barometr. Ano. Jo? A což je jako super. Jo. Že ho můžeš právě použít a spolu se tak co? Co si říkáš dneska? Je to tohle? Takhle společného. Co říkáš? No, dneska je to v pohodě. No, především hodně bolelo, ale říkala moje kamarádka taková věrna, že se teď přetransformovává celé tělo a že to bude ten nejslabší článek, takže tam to bude chalupsat. Jo. Trošku to chalupsat. Ale jinak dobrý. No a tak je ještě něco, co bychom potřebovali pozdílet v té souvislosti, co jsme si vyprávili. Mě tam ještě jenom napadlo k těm vlasům ještě taková smíčka, že když jsi vlastně měla ty vlasy barvitý, když jsi byla u nás, a teď působí jako rovný den. Hele, to se mi taky v životě děje. Že se sami se narovná? Jo, sami, než nerovná. Mně se sami rovnají, ale to, já mám takový období v životě. Jako úplně původně, jako malá, jsem měla prstínky. Pak jsem měla rovný. Pak v pubertě jsem zase měla kudrnatý. Ani bych se to nějak vlnila, jo? Kudrnatý. Pak, když jsem byla těhotná s druhým... Aha, s druhým? Když jsem byla první, ne, s druhým dítětem, tak se mě během těhotenství úplně narovnaly. Takže zase úplně rovný. Po těhotenství jsem zase začaly, nebo po porodu jsem zase začaly vlnit ty vlasy. Pak bylo období, to už si zase přesně nepamatuju, v kolik letech to bylo, ty těhotenství a puberta jsou takové jako mezníky. Ale zase se mi ty vlasy, zase se mi narovnaly. Pak se mi zase vlnily, když jsem se
osvobozovala a nastavila jsem ty tři týdny práce, jeden týden volna, se mi začaly kudrnat ty vlasy. A teď po tobě u tebe se mi narovnaly. A nejvíce mě narovnaly, a když mě teďka ustřihla, tak se mi úplně narovnaly. To by mělo být obráceně, že jo? Ano. Podle klasiky, když ano. Se zkrátí byly ty vlasy. Přesně, přesně. Tak už ta zátěž tam není, takže by se měly znovu zpátky v obráceně. Když jsem měla delší, byly mnohem vlnitější, samovlnitý. A sice mi se narovnaly. A ještě jsem vždycky měla ty vlasy takový tvární, že i když jsem ty vlasy třeba měla je rovnější, to bylo v tom období, tak a když jsem si je navlnila, to znamená, že jsem si třeba jídla natáčky nebo jsem si je natočila kůnou, tak mě to třeba vydrželo do dalšího mytí, že to fakt udrželi tu vlnu. Mm-hmm. Teď mě to neudrží vůbec nic. Ať mám prostě rovný. Takže mě zajímalo, jestli tam funguje ta symbolika teda. No. Že klasická symbolika vlastně říká, že lidi s kudrnatýma vlasama mají složitý myšlení, takový trošku, jsou velmi kreativní, ano. Velmi kreativní, ale dělají si život složitější, že jdou jakoby kličkama, na jednu věc vymyslí 10 řešení. Jo. A ty rovnovlasí to mají jako, jak řízneš motorovou pilou, prostě bude to takové. Jo. A asi mám jednodušší život. Jo. Já se zjednodušuju. Mm-hmm. Zjednodušuju. Už jsem předala. Já to zase lehčuju samozřejmě, že? Ale je to tak. Čistím si ten život, jednodušuju, odpouštím sobě, prostě přijímám ty věci snadněji. A to znamená, že se třeba tím netrápím některýma věcma, tak je to takový fajn, takže to s tím tady s tím souhlasím. Tady by to mohlo sedět. Ale můžu říct, že třeba to kudrnatost, když jsem předtím měla, když se mě vrátila, tak možná pro mě to byl takový spíš symbol svobody. Takový rozvolnění, takový ty jakoby vydechnutí, takový z té zodpovědnosti se uvolnění, že jsem zase taková jako trošku lehčí, jakoby nadlehčení taky. Mm. Ten rovnej vlas pro mě třeba pocitově, jo, je ještě zase takový jakoby trošku tíhu. Ale teď to nevnímám jako tíhu, třeba v současné chvíli. Tady to spíš vnímám jako uzemnění, takový to usazení se, ale ne tíhu, to je zase rozdíl. Ale dřív jsem to měla spíš velkou zodpovědnost a když jsem se z toho osvobozovala nebo pouštěla jsem to, prostě jsem to měnila, tak se mi nakudrnatily ty vlasy, jak jsem si tam zase. A to byl takový symbol jako odlehčení z toho svého života, takové jakoby vykročení z něčeho jiného do lehčejšího světa. Života, tak se mi ty vlasy nakudrnatily a pak jsme se rovnali, ale možná, že to je zase takové to usazení se v tom svým novým. Jo, to by taky mohlo být. Mm-hmm. Tak oni ty kudrlinky jsou, když si to máme v přírodě, že tam se všechno tak rovní. Tak, to tak není úplně jako přesně rovní. Tam je všechno ve spirále. Minimálně to je ještě ve spirále. Když to není kudrnatý, tak je to ve spirále. Protože jinak to nebude stát, že? To musí být trochu stočeno. Všechny naše kosti takhle rostou stočeno. A to je krásný to právě sledovat, jak ty vlasy reagují na změny životu. To je všechno propojené, prostě je to prostě život sám. No, oni jsou taky živý. No ježišmarja, to už dávno nevím, platí to, že vlasy nakmátkání, to je velmi citlivé zařízení. Já teda ještě přeci jen něco ještě řeknu k tomu, k té své profesi. Pánevní dno. Jak už jsem ho tady několikrát zmiňovala, jak ty si říkala, že spousta lektorek je nás, což je bezvadný, protože pak nás je hodně, u těch kolegyň mám nějakých 150, 200, možná nás je vyškolených 100, asi je aktivních. Mám pro mě velkou třeba ctí, že Renata Sahany, autorka metody 3x3, mě přizvala a už vlastně od začátku, že mě přizvala a že stále vyučuju vlastně i své kolegyně další ve škole. Ale chci říct, že pro mě je to páne, takže to pánevní dno pro mě opravdu je pořád stále živý jako takový a pořád mě stále překvapuje. A vidím to s tím přicházejícíma zkušenostma, co to vlastně i s těma ženama dál dělá, že to je takový fakt jako návrat úplně k té své podstatě, začínáme sami sebe cítit, to už jsem tady říkala, ale pak je, co mám další téma, je třeba břicho, tady já stáza a ty bočený palce, jo. A to břicho je vlastně takový život náš, to je i, tam to je spíš moje podstata jako já a tohle to už je ten takový ten život, který je i okolo venku, takže jak to břicho třeba vypadá, v jakým je kondici, ne estetickým, protože to kolikrát není důležitý, jak je to estetický, ale v jaký je kondici vitalitě a podpůrnosti pro to naše tělo, tak vypadá vlastně ten život, jestli je pro mě podpůrnej, anebo je jen si na design. A v jaký spolupráci vlastně je
pánevní dno, břicho, dýchací bránice, otevřený krk a nohy. Mm-hmm. Tak, protože nohy zase, pokud, když jsou zdraví, živý nohy, měkký, citlivý, cítěný, živý, flexibilní, tak dokážou číst ze země zprávy, co se děje, mám lepší intuici, protože jako dokážu, i ty stopaři, že jo, to prostě taky to jako vnímají těma nohama, přes ty nohy pak můžeš přes, na tu zemi z ní přečíst, kde co. To potom přichází do toho mýho těla, pánevní dno vyselektuje, co je moje, co není moje, co můžu předat, co nemůžu předat, co mám zpracovat já, co ne. A projde to tím břichem, kde to strávím nebo to nestrávím. A pak to projde krkem, protože vždycky všechno souvisí s krkem. A ten krk je o tom, že to nějak vyjádřím. A vyjádřím to buď slovně, nebo to vyjádřím i jenom skrz oči, jako vyzářím, nebo to vyzářím, nebo to vyzářím srdcem. Ale prostě, že ten, ta horní část už je pro to vyjadřování, vyzařování, projevování a tvoření. S krkem souvisí hodně proto horní končetiny ruce, krční páteř je hodně spojená s rukama. Taky tady je vlastně to srdce s těma rukama a ty ruce potom tvoří to, co ty nohy načerpaly. Vymluvím to, co ty nohy načerpaly, co moje pánevní dno zpracovalo, co břicho poposunulo a zavřelo. Takže mě tohle to baví, že to vidím potom na těch ženách, které prostě absolvují tyhle ty kurzy i v těchto různých posloupnosti, jak je to pro mě. To je a proto říkám, že dělám celý tělo. Protože vlastně, když se s ním ptala, tak vlastně dělám fakt celý tělo, ale k tomhle tomu vědomí jsem se nedostala hned na začátku, protože tam jsem se víc věnovala fyzický úrovni, ale to nevadí. Já tu fyzickou úrovni mám plnohodnotnou tak jako tu další úrovni. Proto mám to bez toho nejde. Jsem tady v fyzickém těle. No. To jenom nevymedituju. To nejde. To bych neměla ty zážitky taky, že jo? Já potřebuji, aby mě to tělo drželo i na tom snowboardu. Tak, pro mě to zase má. Tak to je teda krásná tečka za vaším povídáním. A zase jsme u té celistosti, jako já pojímám to vyzážitky, to celistě. Takže to krásně pojímáš celistě to tělo, ale jak jsi začala těma nohama po tom těle, tak ono to samozřejmě nejde jenom ten krk, ale je to fakt ta hlava, jasný, jak nahoře, tak dole. Přesně. Takže když dole dobře jako načítám a je tam ta stabilita, tak na té hoře je to tak. Tak výborné. Tak já ti děkuji za povídání, bylo to velmi příjemné, zase jsem se spoustu věcí přiučila a naučila, doufám, že to bude pokračovat, že začnu víc pracovat s tím tělem, když už mám takovýhle dobrý duše. Doby prostě přitahuješ, víš? Že už jako ještě nejvyšší čas. No a my se vrhneme teda přípravu na večer. Tak děkuji ti moc. Já taky děkuji. Měj se pěkně a budu se těšit zase příště. Bylo pro mě ctí se s tebou povídat. Děkuji.